Tobiášku, kolik máš roku? 4. 4? A kdy začal zpívat? Kdo tě naučil zpívat? Mamka. Mamka? Mamka? Jo. A mamka je? Chodí také v kroji, folkloristka? Ne. Nechodí? A kdo chodí u vás doma v kroju? Naše Hanička. A to je kdo? To je sestřička nebo kdo? To je už velká, chodí do školy. Do školy a chodí do nějakého souboru, nebo nechodí? Nechodí. A chceš být zpěvákem, až budeš potom veliký? A budeš i tanečníkem ještě u toho? Stíneš i tanečníka? A chodíš rád v kroju, oblékaný, strojený? Jo. Tak děkuju zatím. A myslíš, že budeš první, že vyhraješ dneska? A co ještě umíš zaspívat, Tobiášku? Kromě toho, co zpíváš tady, co ještě umíš zaspívat? Skákal pes. Tak mě už zaspívaj pro mě, jo? Na tu kamerku, jo? Skákal pes přes oves, přes zelenou loubu. Šel za ním myslivec, pero na kloboku. Pejsku náš, co děláš? Ves tak vesel stále, nevím sám, hop a skákal dále. Tak děkuju. Já ti dám kokino za chvilku, ti donesu, jo? Děkuju.